Jakub Kohák, komik a mimo jiné i porotce ze show Tvoje tvář má známý hlas. Krmil vlky přímo v jejich výběhu, uklízel okousané kosti po lvech a dokonce cvičil i s Lachtanem. A ten ho překvapivě poslouchal. I po nově nabitých zkušenostech ošetřovatele v zoo prý ale Jakubovým nejoblíbenějším zvířetem nadále zůstává langusta. A máme rádi zvířata, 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 protože jsou chlupatá a mají hezkou srst. Oni ve mně vycítí tu šelmu, ale už ke mně běží a chtějí se laskat a milovat. V zoologické zahradě, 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 nehlaďte lva po bradě a ukořne vám prst. Počkej, počkej, cítím tygry. Nejsou to tygři? Ne, to bude něco jiného. Tak je to pěnkava. Nebo Doris. Jakube? Ano. Tak já tě vítám v brněnské zoo. Děkuju, ahoj. Ahoj, ahoj, čau. Tentokrát jsem se vydal za zvířátky a proto jsem si pozval na pomoc milovníka zvířat Jakuba Koháka. Dobrý den, pane Lé. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Pokřupaj kosti. Pokusil jsem se Jakuba hned z kraje ohromit a tak jsme vyrazili mezi lvy. Kočičky jsme vyhnali na čerstvý vzduch, abychom po nich mohli uklidit. Takový zbytky nechávaj. Takový pěkný maso, co? No dobrý. Nesmíš dát najevo strach. Ne, já se nebojím. Chce se ti spát. Já mě to... Já se tady lehnu někam, mě to zabírá. Jakube, děsí tě nějaký zvíře? Má z něčeho strach nebo fobii přímo? To ne, strach vůbec nemám, ale jako respekt určitě. A naopak oblíbené zvíře? Oblíbené mám rád takový jako zvláštně tajemný zvířata. Třeba mám rád mangustu. Mangustu? Nebo vlky mám rád, vlka. Aha, ano, vlka mám tady sebou. No, vlka si radši necháme až nakonec. Já vím, že tvůj nový přírůstek do rodiny, kde se objevoval velkým krásným jménem. Jsi Wolfganga. Wolfganga. Ty jsi Jakub, máš syna Honzu. Zlatana. Zlatan a Wolfgang. A Wolfgang. Já jsem se nejdřív myslel, jak jsi komik, jestli si neděláš jako legraci. Ne, ne, ne. Proč jste vybral takový jméno? Tak jako, líbí se vám to. Líbí se vám, prostě. Jsou taky hezký jména. To jsou zvučný. Hezký, běžný, ano. Brum, brum, brum. Jakuba Koháka znáte především jako porotce v show Tvoje tvář má známý hlas. Dnes si Jakub vyzkouší úlohu ošetřovatele v zoo a za tuto originální zábavu děkujeme zážitky CZ. Zaspíváš taky občas si někdy? Tak nějak? Jsem ho tamo někde, někdy. Taky jako benefici, že? Nebo ano. Když má někdo narozeniny. Ale už ne, nejde. Ještě ne. To byl motýlek, jsem se lekl. A v krmení budeme pokračovat. Teď Jakub připraví pamlsky pro Lachtana. Omlouvám se za tu hlavu, pardon, promiňte. Hele, ta stojka. Ještě jednou. A dolů. Dobrý, tak to je za odměnu. Surikaty se tradičně staví na zadní, hledají svou kořist a tady je. Soukromí, seš jiný? Yes. Nebo jsi vždycky tak jako zábavný, plný elánu, podle situace. No. Bavíš lidi, co pobaví ale tebe? Já to tak nějak nebudu, já spíš tak mě jako potěší. No a co tě potěší? A třeba dotek s přírodou, mně stačí třeba, jako když třeba nějak jako pěkně zafouká vítr. Já to hezký. Toto je pěkné, jak sypeš ty červíky. A tady jsou slibovaní vlci. Už jsou tady kolem nás. Podívej se. Vidím, no. Další tamhle. Jo, jo. No, člověče. Tak slíbil jsem ti žirafy. Opravdu, tak to jsou moji miláčko. Někde by tu měli být, když natáhneš krk jako ta žirafa. To je jedno z mála zvířat, který je vyšší než já. To je jazyk. To má krásný makoc. Žirafy jsou taky mistři ve francouzském líbání. Nemám si zkušenost teda. No, tak. No, jo. To je zážitek teda. No tak to už je moje děvče. Ty nevěrnice. První líbání. Karla Kašák. Bylo to krásný. Tak žirafy, pojďte. Jo, ahoj. Ty jsou krásný, spokojený. Jsme se postarali. O všechna zvířátka je postaráno, téměř všechna jsou dosyta nakrmená. A teď už zbývá nakrmit jen to poslední. Tak Kubo, na co máš chuť?